No, takže vlastně tomu radikál to nepřevedl nic trenérsky. Má zatím jenom úplně nesmyslně blbý keci. V Budějovicích nepřevedl jako vůbec nic. A že si dovolí už tady s tím jako vylez, tak to je za mě jako docela slušná rychta. Protože ty jako trenér musíš umět číst, kdy si můžeš dovolit do toho týmu jako šlápnout i třeba veřejně, kdy to jako udělat a musíš to mít jako podložený. Třeba ale Brian Priske ti to neudělá nikdy. Tam ten hráč může tam udělat cokoliv, protože on ho nikdy jako nesundá veřejně. Jindra Trpišovský už ano, že ho posledně se docela opřel do Ondry Koláře po těch dvou gólech, co dostal s Luhanskem, ale Jindra Trpišovský jednak za ním něco je a jednak si to může jako dovolit, ví, že ta kabina stojí za ním. Nevím, jestli v Jablonci to je stejně. Jasně, Priske si to nedovolí, Trpiš si to třeba dovolí, ale tady to vyjádření Rehla Látala už mi moje přijde takový, já bych tím hráčem Jablonce, tak přesně jak říkáš, jako už mě nemá jako hráč, jo, protože bych za ním nešel. A co se týče té změny, tak jako jestli vedení Jablonce o ní uvažuje, tak už ji přece musel udělat, ne? Říká se, že ta repre pauza je úplně ideální a od pondělí už tam mohl být nový trenér a už se jako mohl jít na novo.